Nazdar bajkujáci, heleť, nedávno jsem viděl skvělý video, kde, já nevím, to byli prostě nějaký mladí kluci, já jsem ho viděl jako starší, jak byli někde v lese a měli tam takovej fakt jako dobrý techno taneček, ty vole, jako fakt jsem to obdivoval, doma mě to fakt pobavilo. A tak já jsem se rozhodl, že vám zatancuju taky a zatancuju vám, jak stopuju se svým kolem, když potřebuju hodit na kopec, takže zdarec bajkujec a pojďme na to! So, what kind of music do you listen to? I'm really into techno and thus about it. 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 I'm really into techno.